Má chlad i žár, nejde do kolen. Je mlád, má stát a je vyvolen. Není bohým žákem, on je americkým drakem. On přemůže dav nepřátel, uhněte mu radši. Dračí chlup ocas má a chrlí oheň dračí. A dech mu stačí, americký drak náš. Ať jsem drak! Americký drak náš. Je to americký drak náš. Zkušenosti předá mu mistr jo děda. Drak abys byl, to je cíl, tak ukaž co si podědil. Americký drak náš. Já jsem D, potom R a pak A. To je prostě drak. Svý hodě, dej nejlepší jsem žák. Jasný. Čejku, pakej. Americký drak Jake Long.